Dobrý den, milí rybáři. Já mám teď vedle sebe Davida Kolomčka, zástupce firmy Zenker pro Českou republiku. A on vám teď představí její značku a celé produktové portfolio tady na výstavě Port Fishing 2015. Z první řady výrobku je prut Lovec Rapy, který se dělá v dýlkách od 1,80 do 2,10 zhruba. Je to ultralehká vláčka s krátkou rukojetí. Tady můžeme si všimnout loga Lovec Rapy. Výhoda je to v tom, že když vláčíme, nikde nám to nevadí, končí nám to před loktí. Je to nová koncovka. Celý prut je grafitový, s vklepovanou grafitovou špičkou, která je velice jedná. A můžeme si všimnout, že očka jsou dělaný pod úhlem. Výhodu to má takovou, že dosáhneme delší vodu a nezamotává se nám tam vlasec. Celá sestava je vhodná na jemný nástrahy kolem 1 až 5 gramů, bych řekl, takže jsou to malé oblerky, jigovka, ideální na prochytání břehu a tak dále. Ten prut perfektně pracuje, cítíme každý záběr ryby. Tropic Liberec má nyní v nabídce širokou plejádu nástrah, který se nazývají Insectu. Jedná se o 12 modelových řad v 5 barvách, takže je to 60 modelů. Jsou to nástroje určené na ultralehkou přívláč a cílovou rybou je okoun, strup a tloušť. Můžeme se podívat, jakým způsobem jsou zpracovaný. Ta nástraha je sama o sobě projektovaná při chytání na hladině, takže lopatku má postavenou takřka kolmo. A všimneme si spousty detailů, jako jsou nožičky, tykadla, v některých případech i štěty a tady u téhle sršně jsou třeba křídla. Chytám s tím velice rád, zejména při břehu, kdy se snažím oslovit zejména touště. Nástraha není těžká, pohybuje se kolem 0,8 až 1,5 gramu, takže snažím se použít zejména sílu proudu a pomalinku lehce přitahuju. Úžasný je v tom to, že během jednoho přitahování nebo vláčení můžu mít třeba až 10 záběrů i od menších ryb. Ta nástraha je velice atraktivní pro ryby. Pavel Výbok, kapitán Aquantic týmu. Jeho doménou jsou zejména morský nástroje, jako jsou kilky, návazce, jinak je to veřejnosti známý jako jigin a je to kovaný morský přívlačář. Aquantic je velice široká nabídka mořského programu. My začínáme od terminálních nástrah, jako jsou pilkry, přes návazce, velice kvalitní háčky, kroužky, karabinky. Ale aby ten program byl kompletní, najdeme zde pruty, velice oblíbené inlineové, přívlačové, na těžkou mořskou rybařinu, navijáky. A program nám dokončují různé druhy tašek. A nyní se nacházím v přátelském obětí našich feedrazů Peti Kabáta a Dana Duška. Takže bych se dovolil představit závodní krmení řady MS Ranch, nejpoužívanější a do základu patří černá plotice, která funguje velice výborně, zejména teď na jaře, v zimním období a je myslitelná se všema třemi barvama Viturba. Druhý náš produkt, který bych doplnil, je cejnový speciál v hnědý barvě s kořicový příchutě. Opět dá se nastavit turbem a je to vyloženě závodní ostrá řada. Můžeme to doplnit zároveň řadou posilovačů, který používám při zatraktivnění pro rybu, když ubývají záběry. Pro kolegy kapraře jsou to metodový krmení v zelený barvě vyložený pro kapry, anebo sladká ryba. Letošní novinka naviják V52, vlastní vývoj naší firmy. Nabízíme ve 4 velikostech od 4,5 až po 14 tisíc. 12 kuličkových ložisek, jednocestné válečkové, brzdná síla 27 kg, uhlíkový brzdy na kličce, uhlíkový disky v brzdě. A tady bych vám rád představil Zdeňka Ibsena, velkýho propagátora Anakondy a nyní, dalo by se říct, neoficiální tvář Halloween Hojvíc.
Boilies, který spojuje sladkou a pálivou chuť a vůni, funguje velice ve studené vodě. Myslím si, že tím, že prostě je tam nějaká ta pálivá příchuť, ten výtažek z toho chili a výtažek z močních červů, tak Boilies předurčuje k chytání jakoby celoročnímu. Boilies je docela porézní tím, že jsou v tom sušený červy, jsou tam i ty papričky, kousky, tak to Boilies prostě vypouští dobře tu svoji atraktivitu, svoji vůni a chuť. Myslím, že to bude pecka pro tenhle rok. Horucou novinkou pro tento rok je určitě for perch. Of course you can also jig it, but this lure is very nervous. Has an extremely zákazníků, návštěvníků, jedná se